Ahoj, vítáme vás u 52. dílu podcastu Tupý hrany. Dneska jsme si pozvali 13. slalomářku z posledních zimních olympijských her v Pekingu a celkově 10. slalomářku světového poháru Martinu Dubovskou. Ahoj Martino. Ahoj tě. Ahoj. Moc děkujeme, že jsi přijala naše pozvání. Respektive nás pozvala k sobě domů. Pravda. Do studia. Ale než začneme, tak ještě bychom rádi zmínili to, že pokud nás chcete jakkoliv podpořit a poslouchat celý podcast bez přestávky, včetně bonusové části, stačí naklikat herohero.co/tupihrany a za 5 euro měsíčně můžete poslouchat všechny bonusové části, všechny vlogy, všechny srandy, co tam dáváme. Takže tak, si můžeme začít, Fimone. Pojďme na to. Tupý hrany. Ahoj. Tak ještě jednou teda díky moc, že vlastně ty jsi nás pozvala k sobě, protože my jsme tak nějak, jako když jsme plánovali tohleto naše dobrodružství v Liptovském Mikuláši, tak jsme to všechno naplánovali, ale pak jsme si vzpomněli, že vlastně to nemáme kde natáčet, že sem přijedem obytňákem. A tak vždycky každému tomu hostovi jsem položil ten dotaz, jestli teda to můžeme udělat u nich doma, tak za to ti děkujem samozřejmě. Pohodě, vítejte. Díky tomu tady máme takový trošku rozdílný podmínky, ale to nevadí. Hele, ty jsi začínala pod trenérem, kterým byl tvůj vlastní táta. Je to jako z tvýho pohledu obecně výhoda nebo nevýhoda mít takhle jako blízkýho člena rodiny už vlastně na startu své kariéry? Tak já si myslím hlavně, že bez otca by som nebyla tam, kde som určitě, protože celá rodina jsme žili tým, že byl lyžiarský trenér, takže automaticky já jsem začala lyžovat, mama ma v tom podporovala a myslím si, že iná cesta tam pre mňa nebola a veľmi ma to bavilo a veľmi vlastne on ma brával na tie sústredenia s tými dospelými, takže ja som vždycky videla tých starších a nikdy som akože nemala tých rovesníkov okolo seba, ale vždycky tých starších, čo trénoval a určite keby bol nejaký, ja neviem, inžinier alebo niečo iné, tak určite asi neližujem, keďže som to robila ako popri tom, s ním som chodila, takže to bolo úplne za málo peňazí, keďže ma bral so sebou a určite mi to pomohlo a inak by som, neviem si predstaviť, čo iné by som robila. Bylo to takový, jako, že si vyloženě, už když si začínala, že jako plánovala třeba v tom tu kariéru díky tomu otci, nebo to bylo, že spíš jako, že si zajezdím si pro zábavu a uvidím, co z toho později vznikne. Tak já jsem byla strašně hyperaktivné dětko, mě mama musela ničit všetkými možnými športami a lyžovanie bylo jedným z nich a ale vždycky som hovorila, že budem lyžovať a nejak som nemala nejaký plán B. Ako boli tam nejaké zamestnania, že budem, ja neviem, veterinárka, kvetinárka, ale nikdy to nebolo nejaké také reálne. Furt tam bolo iba to lyžovanie. A často sa stáva, že vlastne ty závodníci v práve v tom juniorském veku, díky tomu, že je trénuje práve niekto z tej rodiny, tak pak vlastne cíti tak veľký tlak, že sa na to chtěli vykašlat. Měla jsi to podobně, nebo si to minulo? Vlastně nikto nikdy nenutil do nějakých tréninků, že já sama jsem chcela jít na trénink, já sama jsem prostě nutila, že pod so mnou tam toto, takže mě právě, že vadilo to, že mě nenutia. Tak a nevím, asi to bylo dobré, lebo by som asi možno nějakých 16 byla pretrénovaná alebo něco také, ale já jsem stále vlastně chcela a hledala tu cestu, ako to robiť. To je možná taková výhoda, ta hyperaktivita, ne? V tomhle no stále, teraz už jako hyperaktivna nejsem, teraz jsem ráda, že si láhnem na gauče. Občas jsou výborný nějaký hyperaktivní hosti naši, který jakoby nedokážou skrotit ruce a pak s nima jezdějí celou dobu vedle po stolu. Ale to se, zatím seš v klidu v tomhle z tom ohledu. Ale jak ty jsi to měla s tou kariérou ze začátku? Bylo už od nějakých jako žákovských let jasný, že seš jako lepší než ostatní, nebo to přišlo až později? Myslím, že v nějakých žiakovských kategoriách bolo vidno, že som akože, že mi to ide, že môžem byť dobrá, ale nikdy som nebola nejaký extra super talent. Ja som bola taká šikovná na všetko, ale nejak nie úplne, že brutálne. Ale tým, že som to vlastne chcela a stále som sa snažila nájsť tú cestu ako, tak myslím si, že aj tá vytrvalosť a to, že nikdy sa nevzdáva, že som to konečne aj, ja som vlastne až neviem, 2 roky dozadu začala jazdiť túto 15-ku v tom svetiaku a každý už sa ma pýtal, že či to má zmysel, koľko ešte, ale proste. Ale tak som rada, že som to vydržala a že som sa konečne tam dostala do tej prvej, druhej skupiny a že to môžem robiť, čo ma baví a že som to nevzdala. Sme si našli, že si první FISák si odjela niekdy 2007 v Austrálii. Mm-hmm.
jestli má fiskom pravdu. Ano. Tak to už je pár let. No. A už... otec trénoval taký italianský tým a my jsme tam vlastně chodili akože toto v lete lyžovať a na preteky, takže vlastně aj tam ma brával so sebou, čo bolo super, videla som svet a popri tom som mohla lyžovať a pretekať, takže toto bola tiež tá súčasť toho, že bol tréner a ja som mohla s ním, keby sme to mali platiť celé, tak to asi nikto nezaplatí. Zároveň sa nabízí otázka, ako, že ty si v juniorech ešte jezdila za Česko, že jo? No, za Slovensko, ne, naopak. Za Slovensko, prvý rok juniorka ešte za Slovensko a potom Česko-Slovensko. To je tesne vedle. Ale narodila skoro, som sa ale v Česko-Slovensku. Áno, to je pravda, ešte v roku. Čo to bolo spolu. No tak pardon, ale jak sa přesunul teda tenhle ten přestup? Jako, co to zapříčinilo? To už se tě ptal někdo asi, že jo? Asi to napíšem na článek, že prečo. Tak ja som sa narodila v Třinci. Mama bola Češka a vlastne v 16 rokoch, prvý rok v juniorkách, keď som bola... tak nejak tá podpora na tom Slovensku nebola bohviaká a tým, že ja som chcela lyžovať a tak otec vymyslel a prišiel s tým, že pôjdem do Česka, že tam je trošku lepšia podpora a že idem. A ja tak idem. Ale teraz už je to bežné, vtedy to také bežné nebolo tieto prestupy do týchto iných krajín, ale tým, že vlastne ja som sa tam narodila, mala som od malička pás a všetko, takže s tým nebol problém. Ale jak to vnímáš jakoby v současné době, protože slovenský svaz je takový proslulej tím, že to vlastně ty problémy na něm jsou a myslíš, že to je jako zapříčiněný a propojený s tím, jaký jsou vlastně tady jako problémy politický no, a určitě tak? No určitě ano, keď vidím, jako ty dva štáty fungují, tak to Česko je trošku jinde, určitě. A to, jako to tu je na Slovensku tím, že už vlastně bude třetí zväz pomaly za... koľko rokov, tak to už je tiež na zamyslenie. Ale ja sa k tomu nechcem vyjadrovať, no, lebo sa do toho nemontujem a som rada, že som rada a... Seš naše a seš spokojená s českým lyžařským svazem. A myslím, že ma podporujú ľudia aj na Slovensku, aj v Česku a som taký proste tu aj tam. Takže vlastne ideálny asi scénář. Áno, tak. Ale ty si psaná ako členský klubu Špindl. Což mě dost zarazilo. Byla jsi tam vůbec někdy třeba trénovat? Trénovat? Trénovat moc nie, ale na pretekoch ano. Jenom vyhrávat mistrovství republiky, ano, co? Ale doufám, že tento rok se nám tam podarí trénovat před světovým pohárom, co tam bude. Konečně raz. Jak vlastně vnímaný mezi závodnicema světového poháru ta zastávka ve Špindlu? Přece jenom jako je to menší středisko? Pro nás určitě, my se tam strašně těšíme, tam vlastně byla atmosféra vždycky úplne úžasná. Tí Češi a Slováci tam vyrobia tú atmosféru úplne úžasnú, tak ako aj tu v Jasnej, tak si myslím, že to tak bude aj v Špindlerovom mlyne, tak sa veľmi tešíme na to. Doma. Som všade doma. Yes. Tak to je ideálne. Ale vlastne i Kuba Hrone, že snowboardiák, tak ten taky říkal, že ve Špindlu proste no, to je proste úplne atmosféra je úplne inde. No. Takže to je asi tím, že my jako Češi si to hrozně vážíme, když už se tady ten závod děje, že jo? Nebo i tady na Slovensku. Určitě. A tady na Jasnej, jaká trať třeba, jak to tady máš ráda, jako co se týče. Najvíc to tak, lebo já tu trénujem vlastně velmi veľa času, tu trávím v zime. A takže to poznám úplně super a vlastně to, kedy bylo před 2 rokmi. 5 rokov? Minulý rok byl světový pohár tu v Jasnej, ale vlastně kvůli koroně tam neboli ľudia. Takže to bylo trošku také méně ľuďmi, ale... Ale ty se věnuješ hlavně točivým disciplínám. Mě by zajímalo, kdy se vlastně láme ten chleba, kde se člověk jako musí rozhodnout, protože jako horko těžko se to zvládá v obojí, tak jako už v juniorech by podle mě měl být rozhodnutý. No, tak v juniorech se ještě zo začátku jazdí aj obrak, aj slalom, aj to super G a potom se to časom trošku vykryštalizuje, že čo budeš jazdí, ale mě vždycky mama hovorila, keď ma viděla, že všetky detičky šli tuto posledný hang v Jasnej rovno a já jsem si šla slalomovými oblúčikmi, takže to už bylo jasné hneď ještě od malička, že bude zo mě asi skôr slalomár než nějaký zjazdár. Není to takový, jako že třeba právě když lyžuješ v Česku vyloženě nebo začínáš v Česku, nejseš k tomu jako předurčená, spíš právě k tomu slalomu, protože přece jenom jako sjet si to rovně dolů proti tomu, než když vyrůstáš někde v Alpách. Určitě ten slalom se to dá postavit hocikde. Když to sjezdci nebo... Přesně. Jezdí se sjezd nějak v Česku třeba? Trénuju ho podle mě na červený. Ale tam je to také oproti tým zjazdovkám, co jsou jinde. Nerozjedeš ani. A mě ještě zajímá třeba, v čem je plácno jako jedno jméno zajímavá, nebo takhle výjimečná třeba Michaela Schifrin, která je schopná právě vyhrávat tohle obojí. Jako,
je to těma podmínkama a tím zázemím, nebo prostě už je tak jakoby odskočený no, talent? No, tak to je, že... Michaela Schifrin je kapitola sama o sebe, on je extrémný talent už, ale samozřejmě, jak bych se to povedal, ona brutálně veľa trénuje, je talent a je to nejlepší lyžerka vlastně za poslednou dobu. Takže nemám čo povedať. Tak možná právě na to jako neexistuje nějaký recept, že no, když se to takto jsou takový ty ale je to, to je jako, že to, čo ona robí, je jedna z mála úplně, čo dokáže. To. Jo, no právě vyhrať to zjazda, to... vyhrať slalom. Hmm. Naozaj takých mien možno bylo za celou historii světového páru 5. Hmm. Zajímavý. Takže. Proto jsem se tak chtěl jako zeptat, jestli... Je takže tak... to není normální. Je to úplně minimočné. Ale mě zajímá, protože vlastně slalomový tratě ve světovém poháru staví trenéři jednotlivých závodnic. Mm-hmm. Tak jaký k tomu je klíč? Jako kdy se dostane na řadu třeba tvůj trenér, že bude teď stavět on? No, na to se losuje. To se vždycky top 15 a ty štáty to nějak... Tam je na to nějaké losování, já tyto pravidla vůbec jakože nepoznám a potom se to vylosuje a každý pretěk má někdo jiný. Takže jako ty můžeš mít relativně štěstí, že bude několik slalomů stavět na tvůj trenér? Iba jeden je to vždycky a tento rok nie, lebo vlastně já jsem tento rok 17. Opravím, že jsem minulý rok byla 10. celkovo, takže já jsem vypadla z té prvé 15 a tím pádem... Chyba naše. Tak aby jsme to řekli jako obecně, ne? Že jsi byla, někdy jsi byla 10. Tím pádem vlastně tento zpátky. Rok mám smolu, takže mám co robiť, aby to budoucí rok bylo. A je to pak výhoda, jako, že když ti tam postaví prostě jako trať, na kterou seš zvyklá, tady, že ti píchá na tréninzích, tak... Tak. Hele, máš třeba oblíbenýho trenéra svý soupeřky, že víš, že jeho slalomy ti sedí? Ano, od Schifrin. Tak Mike Day, keď stává, tak to je dobrý slalom. Tak možná v tom tkví ta její úspěšnost, že ji staví jenom. Nie, ty slalomy se mi fakt páčí. To je zajímavý. A snažíš se třeba, nebo já nevím, ty taky asi nevidíš trenérům do hlavy, ale že třeba cíleně staví jakoby trať ještě proti nějaký soupeřce. No tak to, keď bojují prvé dvě, tak tam jsou nějaké určitě, ale to se mě netýká, takže já se soustředím brzo to přijde, ještě to přijde. Jsou naopak nějaký trenéři, který postaví jako hroznou trať úplně. No, ty si říkáš, no tak tenhle ne. No například tento rok, druhý den v Levi, keď jsem to viděla, tak vravím mojemu trenérovi, že to čo je, to... Ale potom to bylo v pohodě. A tam jsi byla 6, ne? Tak to je asi to je tvůj nejlepší výsledek. No, ano. Ale na té prehliadce druhá asi vrátím, tak to. Tak možná se právě dobře poprala s tou tratí, která byla možná. Pěkně nepříjemně postavená. No, bylo to takže třeba ve finále by ti to vyhovovalo, kdyby to takhle stavil výsledkově, že jo? Kdyby to já mám ráda, když jsou těžší tratě postavené, lebo některé trenéry to stavají dost taky jednoduše a vlastně tam já... Mám radši, když je to trošku těžší a jsou tam nějaké trošku také. Co znamená těžší třeba? Co by mohlo být? Jakože vlásenka rychlá nebo... Také zmeny trošku. Ako na jednu stranu já mám rada, keď ten rytmus je od začátku do konca rovnaký, ale zase, keď je taky těžší slalom, že já nevím, že jsou tri brány rovno, potom tri brány zatočené, tak tam musíš trošku je rozmýšlet. Nemůžeš jít úplný kotel a toto mě podle mě možno. Doufám, že... Myslím si, že by to je lepší trošku. Je u těch tý stavby něco, co ten trenér musí zohlednit? Jakože tam musí být nějaký určitý počet bram točený? Na to jsou nějaké pravidla, ale to sama nepýtajte, okay, to absolutně netuším, jako to je. Já a pravidla. Prostě jedeš. No, ano. Ale jak probíhá takový závodní den vlastně na světovém poháru? Tak ráno vstane, mám rozcvičku s fyzioterapeutkou, potom jdeme na raňajky. Co si dáš? Většinou nějakou kašu se snažím. A potom jdeme na kopec, rozcvička, volné jazdenie, potom si jdeme na chvilku, potom je prehliadka trate, potom na chvíli jdeš vlastně do toho hospitality sa to volá, alebo ako to mám nazvať, prostě si sadnúť a pozrieš si nějakou pretekárku, čo je pre tebou, zase rozcvičíš sa a ideš. Mě ještě třeba zajímá, co děláš jako mezi prvním a druhým kolem, jako když si prostě dát pár sezdovek na zahřátí. Nie, to idem predýchávať. A keď mám nějaký problém, tak mi fyzioterapeutka pomůže s tím a snažím se soustředit na to druhé kolo.
Takže väčšinou mám aj nejaký, proste vôbec neodpisujem ani nič na telefóne, keď tak si pustím nejakú hudbu, ale proste úplne, že sa snažím byť úplne trošku izolovanejšia. A... Děláš před to, před startem takovej ten... Ano, ano, snažím sa opakovať si trať. No to dělají, si opakuješ tu trať v hlave, aby si už vedel, do čoho ideš. A je tam třeba nějaký zázemí, kde jako můžeš být takhle v klidu, nebo? Ano. Jo, nemáš ale tam jako zimu, protože my jsme třeba občas na Svěťácích měli prostě, neměli nic, že tam bylo jako jenom taková ta brána, že jo? No, podle a toho zatím hodě. Nebylo nic, no. No, podle toho hodě. Například v Levi, to je v DP od Lanověk. Cože to je? Ako se to pově, od kabí, jako parkují kabíky. Horní šení, ve stanici, no. No, hej, tak z toho je zpravený. Tak. Já jsem měl teďka otázku, která mi úplně vypadla. Sakra. Jo, kolik máš času na to si tu trať prohlídnout, aby si si zapamatoval? Tam je totiž v nějakých pravidlách určitě nějaký časový horizont, ale to se vám vůbec nevím povedat. Utočím na nějaký pravidla. No, nevím, 45 minut, hoďka je na to možno. A jsi schopná... Ale já tam nejsem tak dlho. Jo, a jsi schopná si zapamatovat od zhora až dolů, že? Učím se to, zlepšujem se v tom, ale nejsem v tom úplně dobrá. Ale... už je to oveľa lepšie, ako to bolo. No, takže dřív se stávalo, ježiš, tohle mi vypadlo. No, ale aj tak, keď ideš ten slalom, tak už nerozmýšľaš, že čo, ale ty už to musíš mať tak zopakované, poviem, 10 krát, že už nad tým nerozmýšľaš, ale ideš. Jo. Že tak zautomatizované. Tak kokosy na snehu, že? Jak no, presne, presne. Ale normálne toto mi otec hovoril, keď som bola malá, že si to trénuj napríklad pred zrkadlom, alebo proste lyžuje, neviem, čo mi to tu rozpráva. A teraz on mal zase pravdu. A tak je to proste nejaké blbosti. Aha. A to sú presne teraz tie mentálne tréningy. Alebo doma, vieš, že si skúšaš niečo. Tu som hovoril, čo to mi rozpráva. Podle... Pokračuj. Jo, mám. Mne napadlo ešte teďka, jak říkáš s tým tátou, že ti radí. Ja som jakoby našel, že furt jakoby je tvůj trenér takový jakoby vzdálený. Tak co ti vlastne radí na dálku? Už sa, nie že sa nestará. Stará sa stále, ale už mi dáva iba také rady, také nejaké, ako by som to povedala, už úplne mi to neriadi celé, ale nejaké, že teraz oddychni si trošku, toto, tam choďte, tam je zle, tam je tak, také už, že to vidí trošku spozdáli a tak mi to radí, že ako by to asi malo byť. Jo, takže nevolá ako po závode v televízi, co to bylo? Jako, á, volá, volá, ale... teraz sa snaží vždycky ma tak aj podporiť v tom telefóne, že dobre to aj by, napríklad keď sa mi zadarí po prvom kole, tak mi napíše, že dobre to je a proste nejaké také múdre veci. Podľa... Promiň, vypadá to, že to není takové, že to není takové ten jako, od synu mi volá, neberem. No, niekedy by som, niekedy sa snažím, keď je to zle, tak neberem. Ale keď je to zle, tak mi nevolá. Vtedy si poviem, o. Podle jakého klíče potom startuješ v tom světovém poháru a co je výhoda? Je výhoda jet první nebo? Určitě, určitě. Jako úplně první. Tak možno nějaká dvojka, trojka, čtvorka, max. Asi. Je, ale tak já jsem v té druhé, no teraz nie som už ani, ale byla jsem v té druhé skupině od 7 do 15, takže tam se to losuje od 1 do 7 a potom od 7, od 8 do 15. A potom druhé kolo se to otočí. 30-ka vlastne opačná. Prvá ide 30, aby sa to trošku vyrovnalo. Že je to potom rozježdený už proste a tam nezakrojíš tak do toho hezky. Určite, no. A 30 vás jezdí světový poháry? Nebo jak, no, jak nejakých na štarte nás nejakých 70. 70 to na začiatku aj nejakých 75 a do druhého kola ide iba 30. To je hodne, no. To je fakt dosť. Ale ty oslavíš brzo stovku ve světovým poháru, máš 96 startů. My jsme si říkali, jestli to budeš vědět vůbec, když jsme si dělali rešerši. Tak to by som mala být na té Beti už aspoň. To by mohlo být i do toho Levi, ne? To by mohlo, no. By to tam mohlo. Cinklo. Ty první je Zeldon. Tam nejdem. Ne. Já ten slalom, takže... No, no musíš nahnat ty starty, aby to dalo teda ta stovka v Levi. No, tak mě to... Já keď budem na 97. tretí, tak to bude v pohodě. Třeba na to zapomene, že to bude ta stovka, no. Že jo? Ti to bude muset připomenout potom asi. Nebo... No. Ale ty jsi v rozhovoru pro Aktuálně zmínila, že úplně sama jednáš se sponzorama a děláš se i sama sobě manažerku. Je to jako typický pro takhle top závodnici, nebo... Není to typické, ale pomáhá mi s tým priateľ a už vlastně
Ako nejakých sponzorov, čo mám už z minulého roka, z predtým si riešim všetko sama, ale ešte som aj vlastne v takej agentúre a tam mi s tým pomáha, ale no. Tak ty si tam myslím psala, že jako vlastně je to fajn, že se tím něco naučíš. Ale hej, určitě, učím se o všetkých oddaniach, o všetkom, takže nemám školu života, no. Každý se mi pýta, že jako mám školu, ale tu ještě nemám vysokou. Ale no budem mať takúto. To budem riešiť potom. Tak si to napíš do toho, do Facebook. Facebook bia, že jo, škola života. A nie, fakt sa veľa naučím týmto, no. Ale zase stratím tým aj veľmi veľa energie a furt rozmýšľam, akože v hlave mi to furt šrotuje, ako toto zmeniť, hen to tamto. A, je to třeba takový jako stresující, že se na to i na těch závodech vzpomeneš, že jako ježiš, tady jsem neudělala fotku, musím poslat někomu něco, nebo tak. Už se snažím, že keď ližujem, tak to trošku vypušťať, ale trošku s tím ještě bojujem, ale skôr teraz to riešim, že v lete, ale tak teraz mám iba suché tréninky a popri tom toto, tak se to snažím do nějak, že do septembra to vyrieším a potom to půjde bokom a... Jasně. A budem zase viac lyžovať. Spravuješ si socky? Sociální sítě, Instagram, Facebook? Mm-hmm. Ale keď potrebujem napísať niečo múdre, tak mi to napíše sesternica. Múdre. Lebo ja tam väčšinou dávam iba smajlíky. Ja tam neviem, ja jednu vetu viem maximálne napísať. A čo múdreho tam píšeš? Niečo, keď niečo potrebujem pre nejakého sponzora alebo niečo, tak mi to myslím pohľadá sesternica. Prosím ťa, múdre. Ale jak je to vlastně důležitý ty sociální sítě pro partnery v tom alpském lyžování, že vím, že třeba jako ve freeskingu je to jako úplně alfa omega. Myslím, že to začíná být stále viac a viac důležitější, no. Ale samozřejmě musí to být také vykompenzované, musíš mať aj ty výsledky, iba keď si potom na sociálních sítích, tak je to také, že ty výsledky, tak je ruka v ruke. Ale tento, no, Instagram, všetko. Ale cítíš třeba tlak, jako že prostě chtějí nějaký čísla z těch sítí, nebo vůbec? Já si musím zaklopat, že mám dobrých sponzorů, kteří na mě netlačí a je to zatím tak, jako zatím to je OK všechno. Nemáš ve smlouvě? Nemáš ve smlouvě, že musíš dělat reels někde a tancovat nad tratí a tak? Ne, to nie, to by asi vedia, že jsem športovec a musím se venovat výkonu. to je hezký od nich. No. Ano, ano. Na druhou stranu. Co tam máme dál? Kolika členy máš tým vlastně, protože ty jsi taky v tom rozhovoru podle mě pro aktuálně, tak si psala, že některý lyžařky mají prostě obrovský týmy a tuším, že máš jenom 3členy tým. Do minulého roku jsem mala iba trenera a vlastně na preteky s nami chodil asistent, který byl aj mentální coach a fyzioterapeutka, ale tréninky jsme absolvovali sami většinou. Až na niektorých bola aj fyzioterapeutka, že sa to tak vtridal, ale celý akože originál tým som bola iba ja a trenér, ale tento rok sa to trošku zmenilo a už mám trenera, servisáka a fyzio bude s nami chodiť, takže sa to lepší. Že veľký tým už. To už hej, takže bedna bude. Už profesionalizujem sa. Uvidíme, či to bude lepšie. Kolik vlastne tak stojí nejmíň, jestli to není tajný, ako jedna sezóna? Veľa, strašne veľa. Dokáže nějakou jakoby odhadem plácnout. Milion korun víc? Jo. Tady jsme na Slovensku. V eurech. No, tak ale máme českou reprezentantku. To je pravda. 2,5, 3. 3 miliony, jo. Ale myslím si, že táto, keďže už bude mať ten tým väčší, tak to bude viac. Určite viac. No. To ja to radšej nechcem. Ja to radšej sa snažím to tak nejak. Dokážeš to jako, z čeho se to vlastně financuje nejvíc? Je to z těch sponzorských peněz, nebo z prize money, nebo jakoby český svaz? Tak ti platí ty trenéry? Je tam český svaz, který mi pomáhá, Olymp, Centrum sportu ministerstva vnitra, to vlastně, tam jsem zaměstnaná a potom samozřejmě sponzory. Takže to tak se to poskladá, musíš to poskladat z toho nějaké pucle, aby z toho něco vyšlo. Můžeš klidně jmenovat sponzory, jestli jo, chceš tady, nevadí. Ano, jako prvého, takže... bych som povedal, jako mojho prvého oficiálního sponzora v životě EBM Group. To je prostě, no, to jsem vděčná a šťastná, že mě podporují. A potom vlastně o rok neskôr přišla Unika. Takže to jsem šťastná. To zní jako docela silný sponzoři. Ano. A ještě mám taky vlastně Alta Minerals a Almiro. To je asi tak. Ale mě vlastně zarazilo, teďka jsme se viděli se Štěpánem Hudečkem, což je reprezentant ve freeskingu český, taky pod Olympem, a že on vlastně jako musí hlásit dovolenou
když jede do zahraničí. No ano, to, to je... já musím, to je presne to, je to, že musíš na, a ešte musíš napísať presne, kedy prechádzaš hranice. Jo, jo. Cestu, všetko. Takže musíš napísať uvoľňovačku pred tým, že niekam vycestovávaš a potom presne hranice, kedy prechádzaš. A máte, máte tam také nejaké ako policejní hodnosti? Ja, ne? To asi než... nie, my toto, čo sme in, my sme ako inštruktori sportu, neviem, jo. Čo to úplne presne znamená, ale, ale je to trošku, no, také. Nevíš, proč to také... Ale takhle, ja som takhle... vďačná a šťastná, že som vlastne. No. A proč je to takhle ako striktní, že musíš ty hranice konkrétne jmenovať a takhle to ne, nevíš, štát, nevíš, proč ne, to také... Štátny zamestnanec. Ne. Minister vnitra, veď, no. To, to sú policajti, no. To je pravda. To je proste, to no. Musí byť ale všetko. Zbraně nemáš. Všetko musí byť. Zbraně nemáš. Mm. To Nemci majú, veď, oď. No, sú Nemci, Rakúšania majú, Francúzi to majú, že sú buď vojaci alebo policajti. Ale u nás tak... A taky mají výcvik s tím, zároveň, jako nedostanou no, to jen tak, tak tady máš. Tady máš pistole, pojď jezdit za nás. No. Ale od slova Olymp už je blízko na olympiádu, že jo? To jsi ty, krásně navázal. Ty už jsi byla na třech, tak kde se ti nejvíc líbilo? Soči. To byla vlastně moja prvá olympiáda, bylo to celé také wow. Hmm. Aj... No, takže to hodnotím ako najlepšie. Tento rok tá Čína predsa s tým covidom, to už trošku, neviem, neviem, či sa to neminulo tej olympiáde, viem, že to vôbec tú atmosféru ani nič také proste to nebolo a to Soči bolo fakt, že wow. Pre mňa najväčší zážitok. No to tiež... Zavším všudy. Tak tam bylo i nějak hrozně moc sněhu, ne? Si pamatuju, my jsme tam měli, že jo, Marka Skálu, reprezentanta ve slopestylu, tak ten říkal, že se jak tam jezdil prašany a tak. Pršalo. Fakt to. Tak to byl asi jiný den. Ale to začátku chodili... tam bylo strašně, hej, veľa sněhu, potom to zase zmenilo, potom pršalo, potom, hej. Na druhou stranu si pamatuju, že nám říkal, že ještě ta vesnice vůbec nebyla postavená, no, vlastně, to když trošku, to probíhalo. Což je taky docela vtipný. Ale co se třeba v tom Pekingu jako dalo dělat reálně, když... Tak ja som tam bola iba týždeň, tým, že som šla iba slalom a iba tréning, tréning preteky domov. Takže nič také zaujímavé. Všichni v rouškách, všichni testovaní. V tom Soči som to hostila viacej teda. Ale přemýšlela si vlastne třeba i nad tým, že bys do tý Číny vôbec nejela, pretože mne přijde ako myšlenka tý olympijský, nebo ta olympijská myšlenka, že se jako s politikou Číny a vôbec neschoduje. Nejak som sa tomu nevenovala, tomuto mala som problémy sama so sebou, sa sústrediť na seba, takže tomuto som nejak mne asi neprináleží sa k tomu vyjadrovať, nemám tomu toľko informácií a ani vzdelania, aby som to komentoval. My sme potom vlastne mieli díl, takže sme také říkali, že no. Sice s tým nesúhlasíme, ale jeli by sme. Jeli by sme, ale že jedeš. No. A co ten, co Pchjongčang, aký byl? Pchjongčang, tam bola strašná zima, to si pamätám, to bolo tiež, ja neviem, tie Korea, Čína. Myslím, že je čas vrátiť asi tú olympiádu trošku do Európy. Takže alebo... sa tešíš do Milána. No, to je strašne ďaleko, to neviem, či sa tam úplne prepracujem, ale... Chvilku. To je za chviličku už. Ale výkonnosti stoupá, takže... No, ale aj vek mi stoupá. No, tak evidentne to jde ruku v ruce. Cítim sa, to nie je úplne tak staro, ale to nie je žiadna hitparada. Ale tam si myslím, že to bude dobrý, no. Tam budú kafíčka, prošutka. No. A jedeš. A slnečné počasie a perfektný sneh a perfektná lyžovačka, kortína. A domácí fanoušci český, no, že jo? Jo, no. Slovenský. Jsme říkali, že bychom se tam asi podívali. Jo, pojedu určitě. No. Uvidíme, čo. Ale ještě je. Taky důležitá otázka. Ve freeskingu se hodně řeší, co máš na sobě, že jo? A tak co, co ty říkáš na olympijský kolekce? Protože to je taky vždycky rozporuplná věc. Můžeš vůbec to nějak... Tak za prvé, ako nechcem byť úplný hejter, ale keď idem do Číny, kde je minus 30, tak by som tam asi dala nejaký poriadny kabát, aby som nezamrzla. A furt tam máme tie tenučké pérovky a šušťakové bundičky a akože... Už sme to hovorili po Pjongčangu, že prosíme, kabát, poriadny kabát, taký všetky štáty majú také poriadne huňaté kabát, no nie huňaté, tie také, vieš, veľké paperové kabaty a my tam furt tých maličkých oných vetrovočkách, tak toto je proste ako úplne, toto nepochopím, takže...
To je jediný můj problém. Takže si musela hodně vrstev na sebe. Jsem si musela zobrat svůj taký kabát jiný, aby jsem tam nezamrzla, lenže potom tam nemáš to Czech Republic, potom je s tím problém a prostě bla. To tam nesmíš nosit třeba jakoby jiný hadr než ty oficiální. Takže toto je ineč, byla fajn, všetko v pořádku, ten kabát. Tak když ti zakazují nosit potom to dobrý teplý, tak to bych chtěla asi no, trošku zateplit. Mně se i líbí, že si ale pak voze jako sportovci jakoby kusy oblečení těch jako jiných států, mění se to furt? Nebo? No mění, ale já jsem si to nějak nestihla vyměnit tím, že jsem tam byla tak krátko, tak jsem ráda, že jsem si vyměnila odznačiky, bundu jsem nestihla. A ty odznačiky, to je taky nikdo nechtěl, že v tom zima, že? To je pravda, no. A věš, Kanaděň tam v tom Lululemon. To je dobrý, no. Dobrý zvyk. A ty odznáčky máš nějaký, jo, vyměněný no, aspoň. Já jsem to sbírala pre kamarádkyho děda, takže jsem to potom všetko dozdala. Já tak to musíš být, ale hrdinka, co přijedat. No, tak hádám se, potěšil. Ale na druhou stranu do té Itálie, tam by už nemusela být dost potřeba nějaká hňata. No, tam by mohla být krásný jarní takový, taký sluníčko. Ale zase vy máte rádi asi jako tvrdo přece jenom ale pěkné počasí. A měli jste jako hnusně nebo ne? Jako na závody, že by bylo zataženo třeba. My jsme mali pěkné počasí, potom keď jsem odešla, tak se to úplně pokazilo. Tam bylo úplně, že azuro, ale ten sněh byl úplně nějaký divný. To bylo úplně také zvláštné. Tak to bylo celý jako... Celý zvláštní. Taky nějaký ale... jako keby polystyren, ale já nevím, jak to mám nazvat. Já. Jako měli s tím problém i servisáci, třeba jak na to mazat a tak. Víš čo? Můj trenér byl můj servisák, takže já jsem uvěřila 100%, že to zvládne, ale mala jsem na tréninku velké problémy si na to zvyknout. No. Že aký to je sněh. Ale to jsme to nějak vyřešili. Třeba to byl polystyren, reálně. Je to možné. No, jakoby ta sloupcelová trať, ta vypadala, jak tam byl ten hrad takovej, jakoby, že kvůli tomu, kvůli větru, aby tam nefoukalo na to. Tak já jsem myslel, že je to jakoby animace nejdřív, když jsem viděl ty první obrázky z toho a to byly už ty reální fotky, tak možná z toho polystyrenu se jim to dělalo líp vlastně, že to bylo z polystyrenu nakonec. Nebych se u Číňanů ani nedivil. No. No. Ale ty jsi zmiňovala, než jsme sem dorazili, že se chystáš ještě na trénink, tak co teďka děláš v létě? To třeba, co tě čeká dneska za trénink? Teraz jdeme běhat šprinty. Ty se těší. No, nějako super věc můžem si, ale je to také náročnější na celý týden, že v nedělu mám jeden den volna, tak to jsem rada, že jsem rada, tak to jsem rada, že ležím a pozerám se někdy do stěny. A nie, fakt, jako ty tréninky jsou trošku náročné, ale tak s tím treba počítat, že to leto je trošku náročnější a potom, aby som mala sílu na ty lyže. Kolik trávíš vlastně měsíců třeba na sněhu, jaký máš poměr? Nebo... Tak tím, že jazdím slalom, tak já nepotřebuji být na tom sněhu až tak velmi a hlavně i teraz, keď ty ladovce zatvárají, tak my máme úplně, že super program, lebo vlastně se snažím vždycky lyžovat dlhšie na jar, kým je sněh, kým se to dá využít aj tu v jasnej a potom začínáme trošku léto mám menej a až v septembri zase do haly a tak. Nemáš to tak, že bys jela třeba na Zéland nebo do Austrálie? Ne, že... tak tím, že jazdím ten slalom, tak ten slalom se dá natrénovat v těch halách a jsme tu. No. Kam jezdíte do hal? Do Litvy. To vůbec nevím, že tam jsou haly, jo. Jsou nějaký pručí, jako? Ale já v Německu a v Belgicku, ale v té Litvě je to celkom fajn, že tu má, já nevím, 30 sekund ten slalom, jsou tam také vlnky a je to celkom finančně oproti tým Německám o dost lacnější a je to... Dobré. Jsem žil v domění. No, že nie som fanušik týchto. Indoor. Jo, ona je tam hrozná zima vždycky, že ne, tak jako neuvěřitelný. Ale já jsem žil v domění, že vždycky je to jako placatý úplně, že se tam skoro nerozjedeš. Je to placatý, ale tak keď nemáš moc, keď tu to vidíš, jaká je ta situace na ladovcoch, tak si rád, že si rád. Pravda, no. Jsou vlastně teda dobrý nějaký Litevci? Asi že by to tam drillovali celý rok. No, tak si vím, že Kelly Sildaru je Estonka, že jo? No to ano. Ale taky jako v Estonsku kolik toho nejezdila, že jo? Taky pravda. Míň, si myslím, míň než víc. Ale v čem je třeba specifická příprava slalomářů v létě? Máš třeba nějaký speciální tréninky na postřeh nebo něco takového? No to musím mala zlepšit, vidíš, ještě že to hovoríš. A musím zapracovat na tomto, ale tak nějaká ta dynamiku, sílu musí mať, všeobecně celou tu vytrvalost, aj tak a hlavně ty intervaly, já nevím, aby som vydržala tu minutu.
a potom nejakú gymnastiku k tomu, korčule, že slalom alebo takéto, takže všetko možné. Korčule, to je dobrý brusle. Slovo. Brusle. Ja viem. Po český brusle. Jak sa ten postřeh třeba trénuje? No, ja neviem, že máme tie loptičky tenisové a že ti hodí a bežíš a takto nejaké. Ale to robíme skôr už, keď sa to blíži viac k tej zime. Že teraz skôr tú silu robím, potom budem robiť dynamiku, že to trošku tak mám podelené. Jo. A liší sa třeba príprava slalomáře od obřího slalomáře? To ani moc nie, už by som povedala. Tak ten slalom ešte ja musím mať ešte viac, ja neviem, dynamickejšie, ale myslím, že toto je celkom dosť podobné. Mhm. A sjezdaře. No to už, musíš mať tú silu, jak, a to neviem. Nemusíš zatáčať. To neviem, tomu to neviem. Ale a co třeba takový travní lyžování, je to jakoby úplne nepodobný? Nikdy som to neskúšala, ale neviem, či to je úplne. A láká tě to? Ne. Na trave lyžovať. Divný. A že je to zimní sport, veď? Nebo je to zimní sport? No je to normálne pod svazem lyžařů, no? Ale... No, tak to je úplně. A my jsme v tom docela dobrý, ne? Jako no, my máme vždycky, máme podle mě několikanásobný mistry světa, světový šampiony a takhle, ale myslím si, že jo. Vždycky pamatuju si, že na vyhlášení, že obí krále bílý stopy, takže tam vždycky vyhlašují nějaký travní lyžaře a že byli hrozně úspěšní. Jako, se omlouvám, nedával jsem moc pozor, kdo to je. Ale to ono, tak lepší jezdit asi na sněhu. No, určitě. Jaký jsou tvoje plány na zimu? Co je tak ta bedna? By bylo? No, taky by byly plány, ale tak zase, tak nechcem hovorit dopredu, musím zůstat nohami na zemi, robím, co můžem a urobím to nejlepší, jako vím a uvidíme, co z toho bude. Mám nového trenera, nové lyže, takže nějaké změny tam boli a uvidíme, či k lepšímu, či k horšímu. Doufám, že k lepšímu. My to budeme určitě sledovat a budeme tím moc držet palce, aby to tam cinklo, že jo? Přesně tak. Zasloužená. Na ten stej svěťák. Moc děkujem, že jsi přijala pozvání a pozvala nás. Že jste přišli. Pokud nás chcete poslouchat dál, herohero.co/tupihrany, Martinu možná natlačíme trošku do freeskingu a jsou tam ještě nějaké otázky od našich podporovatelů, takže bude se dál o čem bavit. Moc děkujem. Díky moc. Ahoj. Čau. Dobrý den.